Tak jo, takže další hru, jo. Aha, už jsem se zpomalil, vole. Hej, já mám čekat méčko, aby si udělal ten kokot vyvolávací, vole. A nic, vole. Já jsem koukal na hry, na to VR-ko. No. A nevím, jestli jsme to vlastně řešili tady včera, nebo ne. To nevím. To Skyrimu VR. No, vím, že se na to bavili, no, ale nevím, jaký je závěr, nebo něco takového. No, jenom o to prostě, mně se líbí, jak prostě Skyrim je úplně na všechno, vole. Prostě úplně stará hra brutálně už. No. Ale pořád to dávají za 60 eurovou prostě cenu. To je prostě, vole, taková prostě, duírna nehorázná. Prostě to Howard potřebuje prachy, vole, potřebuje nový Lambo, chápeš? Kam kdy vyšel Skyrim? No, 11 let zpátky, 10 let zpátky, teďka bude, 9, já nevím. 11. Legit je to 10 let teď. Dva no však dny je. A 11. listopadu 2011. A však taky má být ta nějaká ta nová edice, kdy máš nějaký ty komunitní mody všechno v jednom. O nebože. Já jsem za 60 euro. No jasný, vole. Pičo, vole. Ber to tak Skyrim. Kámo, napíšu Skyrim a vyjede mi hnedka prostě Elder Scrolls 5, Skyrim Special Edition, Skyrim Anniversary Edition, Skyrim další Anniversary Edition, po Skyrim VR, vole. Jo, to je Anniversarka, si myslím, že se to jmenuje zrovna. Prdeli. Jako to VR, nebudu za to dávat 60 euro ani za piču, vole. Fakt? Kámo, za Skyrim dávat 60 euro, jebe ti. No, takovou legendárnu hru, jako Skyrim, víš. Veca len. Seženej za stovku. Ja som nepovedal, že nezoženieš, ale takú hru, legendárnu hru ako Skyrim, vieš, že to koľko ľudí hrávalo, vieš, predsa len je to populárne. Tak musí to byť, vieš, na všetkom. Tak vláda o to, že všichni znají Skyrim, ale pritom to ani Skyrim, akoby. To je Oblivion, teda Oblivion, The Elder Scrolls. The Elder Scrolls je celá tá séria, áno, ale predsa len ten Skyrim je Skyrim. To je to nejznámější díl z toho. A je no, tady ještě Morrowind je známý. Máš Morrowind a Oblivion ještě. Oblivion 4, Morrowind 3, myslím, ne? Ano, předtím byl ještě Daggerfall a předtím ještě byl ten normální The Elder Scrolls. Jo, to byla Arena. The Elder Scrolls Arena, co to jmenovalo. A nedalo se, když ta hra vyšla, jako Arena a dokonce i Daggerfall, jako druhý díl. No. Tak se to, den kdy to vlastně vyšlo, tak se to nedalo ani dohrát, že tam byl bug, který zabraňoval pokračovat v questech. No. Takže to pak musel... Co prečo? To bug prostě to byl. Bug, vole. Hej, dobré. Teď se nějak řešilo to, jak vyšlo ty remastery toho. GTAčka, no. GTAčka, tak to zase nějak stráhli, nebo co z trhu, nebo co jsem slyšel. Jo, něco tam bylo, no, ale hlavně udělali to, že všichni ty díly, co já jsem měl na Steamu koupený, vole, tak to se všechno stáhlo a už to nemůžeš, vole. Nedá se koupit už, no. No. To zase jako s Warcraftem spravili? Jo. Ale je Sandra tak? You good? Aha, to je Wolfík. Jak, to bylo původně tak, že oni lidi začít na to vytvářet mody, aby to jakoby remasterovali. A Rockstar řekl, že ne, prostě zákaz, žádný mody. No a potom to prostě vydali s vlastním remasterem, který je úplně na piču, no. Jo, jako viděl jsem, jako... Tady je to strašně blbě, ano, dělaný, že to strašně padá, dropy FPS a věci. No, nejenom dropy, ale ten grafický remaster, který u těch her je tam vidět nejvíc teďka, tak si myslím, že ty modeři udělají mnohem ještě remaster, jako kdyby toho, než to, co udělal Rockstar teď, vole. Že no. To prostě nevypadá mnohem lépe, jako, ale enormně. Je to dojírna, je to dojírna. No. To je jako Warcraft, je to taky byla dojírna. No. Tak Vovko, jak je dojírna tam už. Tak jako Vovko. Warcraft, co spravili s trojkou. Co? No tak víš, jakože, víš, aj prostě downgradeovali tu hru, keď ten remaster vyšiel. Ne. Právě že hej, keď, čiže máš, Reforged, pardon, tak jsem... Oni udělali to, že prostě se nemůžeš už koupit tu původní hru. No ale nemyslím o tu původnu, já vravím, ako to spravili, stojím prostě, že porovnaně s tou původnou a tento Reforged, že prostě čistý downgrade. Není. Že... No ano. Prostě... Reforged je pár božský. No ale graficky, ale čo sa týka tej hry, že víš, koľko vecí tam chýbalo? No ano, chybí, protože prostě teda pičo udělaný, no. Že to dali nějaký vedlejší firmě udělat. Don't you guys have fonts? Myslíš? Pičo, vole.
A to je ta chyba, že to prostě takým tam to dali. No. No. Ale. April Fool's joke, vole. Epický, vole. Těším se, až vyjde to Path of Exile na mobile. Je ale, vědě, vole. Ne, to fakt oni dělají, ta hra bude, jakože. Ale, oni to pracují. To mi jebe, vole, jak můžeš říct, že se na to těšíš, vole. Protože, jako píkáčko smílí, vole. Vážně budeš jeden z lidí, který bude hrát na mobilech? Ne, nehraju na mobilech, ale chci si tam vyzkoušet, jak to udělají, vole. Jakože vážně, jako... Já se jako na to docela těším, jako takhle. Když si to člověk zahraje. Hraje, v čele hraje Raid, to je ten Shadow Legends, který všichni tak... Shadow Legends, ty píčo, vole. Který všichni promuje, já jsem to v životě neviděl, ani jenom tam vidím miliardu reklam vždycky na to. No, ale to je reklama za reklamu. No, protože mají dobrou to, no, prostě. Mají PM, mají to, no. PR-ko. Jo. No. OK, tak jo, zkusíme tady budovat tohle. Máte už market někdo, ať můžeme obchodovat? Not yet, ale je to v procesu plánování. Počkej, zrušíš, jo, přidá ti to prachy. Kurňa. Korona? Ne. Korona, cože, už zase? Ty vole, já mám obchodní trading point hnedka tady, vole, máme. The fuck, vole. No, tam je za tebou. No, tak to jsem zjistil až teď, vole. Počkej, ne, ty. Stejně budoucnost pojde do VR-ka. Jo, půjde, no. Zachybám, jak vole v saočku. To by si ti líbilo, co? Kámo, to by bylo boží. Fotka se Sasunou. No to je foto ne, ale to odliší, kdyby takhle fakt reálně fotovalo. Kámo, pamatuješ, ale jak jsme to řešili? Týdl povedal, přesně to, co Týdl povedal, to bude. Že co? No, že bude se chcet dát anime postavu po stretnou. What the fuck? Ne, jde o to, že kdyby to fungovalo jako v saočku, že fakt jako jdeš dovnitř. Jo, prostě máš nějak na mozek udělaný a... Já si tam myslím, že Kapo to jenom říká, aby si potkal s Asunou, vole. Mm-hmm. Jak jenom pro péčko hry, vole. Jarko, není jenom pro péčko hry. Ale včera... Vrhlí, znamená. Ale včera, když jsem poslouchal, jaký hry tam jsou a jaký jsi tam našel, vole, tak 80% byl fakt pečko, vole. Znám, že to jsou nějaký různý malinký, vole, hry, který ti na sebe vydělat, vole, máš prostě těho dítě tam prostě postav, která je nahá, vole, a máš to za 10 euro. No, ale vydělala to, to je to nejhorší. No, protože lidi jsou prostě dementi, vole. Jsou prasata, prostě na rovinu, jako. Horny boys, ty vole. Ano. Oh my girls. A možná horně je girls. Ale často holky zvrácenější než kluci, což je docela vtipný. Jo no, akorát oni to nedávají najevo, nebaví se o tom. Přesně tak. Prostě chlapi jsou větší prasáci, otevřenější. Hej, Prajo má market. Prajo má market. Půba. Cože? Oh, ty vole, ještě, že to je poslední hra, ty vole, už nevím, co klikám ani, vole. Přijde mi, že klikám... Nebo vytáhnu ještě na StarCraft. No, hlavně mi přijde, že klikám strašně zbytečně někdy, vole. Úplně jakože... Zvyšuješ přece IPM-ko. Jo, uměle zvyšuje IPM-ko. Aha. Tak to umím ve StarCraftu taky dobře, vole. Jo, a to se viděl ty neposledy. Že ty pítel, vole. Jo. A jíčko měl větší IPM. Jo, tak to už je fakt sad, vole, ale... Čo uteční? Vlk, jdeme zabít vlka, Wolfeho. Na to mám mělo, nějakých 113 mělo, já jsem měl 120. O, jak já jsem... Jsem mám... 98, myslím. No, no prostě je lama, vole, to chceš. Co tam je zase? Kámo, ty vole, bývalý časy to šlo, vole. Teďka už to fakt nejde. A nejsi starý ještě. No, ale mám... Hele, já jsem zjistil. Že jak mám tu jinou klávesnici, úplně, tak mě třeba vynechává kontrol. Vyloženě jak kliknu kontrol a mu se nic nestane.
A taky má, jaký máš jiný to rozložení, tak normálně to fakt jako v těch hrách potřebuješ trošku jiný ty klávesy, takže to jde strašně jako poznat. Mě začal vynechávat Q, V, E a R. Nevím proč vůbec. Ty vole, no mě útok. Oh shit. Guys, potřebuji fakt dost pomoc, vole. No, jakože je fakt irolo, vole. Nechci si kupovat novou klávesnici, protože na tu, kterou mám, mi jde... Jsem viděl, že ty si určitě bude. Si mi mnohem lépe programuje. Mnohem, mnohem lépe. Lebo já nemám armádu ani. Cože? No, ty vole, já jsem něco měl už, ale... Já jsem zatím postavil iba stables. Ty vole. A praja má, praja má. A jo, akorát mě tady likvidují pomalu infra, vole. Ale dělal jsem si upgrade, vole. No, naštěstí to poslední hra, tak to prohrajem. Doufám, že ne teda, ale... Lečit nejhranější hra na VR je VR chat. Co se mi nevím, to je prdel. A čo to je, nevím. Hey bro, VR chat, to zkrátce říct, prostě se jdeš povídat s lidma do hry. Prostě je to VR chat, vole. Chodíš tam a prostě si povídáš. A? Já se nedívám, to je prdel. Nic nehráš, jo, prostě chodíš a povídáš si. Přesně. Samozřejmě v angličtině a v jiných jazyk. Ano, ne ve slovenčtině, hlubo, jo. Že by se našli nějaký skupiny, ale... Jo, neříkám, že ne, to... Ale hlavně, můžeš to hrát i bez VR-ka, ale hlavně je to z VR-ka. Vlastně lepší. Ty vole... Může pobít Saber, no. More, ty vole, to je v prdeli. Zabijím typkovi villager, je v pohodě. Ty jsi u nich v bázi, nebo co? No, veď... Chill, ty vole, tak to je dobrý base race. Tak a teď něco jsem chtěl dělat. Kolik mám peněz? Nemám zlato. Jak to, že netěžím zlato? Jo, protože mě zabil villager. Kurva. OK. Kamo, hrát RTS-ko na volantu, ty vole. Hej, však borci dohráli Dark Souls na volantu nebo s kytarou, je takový týpek, co to dělá. Jo, to jsem taky viděl, vole, na tom dancepadu, vole. Jo, něco takového prostě. A nebo jenom pomocí hlasových komandů. A jo. Šílenec, vole, jako trošku, ale... Minval já, který, vole, mám problém to dohrát normálně. Jo, no. Jo, to hrám, co se... Jo. Ty vole, oni jsou v Castle Age, to je píči. To už je třetí, čo? Či čtvrtá? Třetí. Subnautica ve VR-ku. Hej, to je Anglan, že? Asi nejspíš tady tohle z toho. Takže bych potřeboval stables volem dělat. Má longbowmany? Nemá. Nemá? Nevím, nejsou si jistý. Anglan má longbowmany. A já nevím, jestli to je Anglan, vole. Máme tam Anglana. Máme jednoho Angličana proti sebe. A, tak to je možná on, protože on dělá. Angličana a nevím, kdo byl ten třetí. A, ale to... taky ten Chanát, ne Chanát. Hej, cože, přeští četka, poprosím tě, vole. What the fuck? Sadě. Co to tam je? Že Boris prohraje Edge 4 na tom a kontroleru a ještě vyhrává ty zápasy, vole. The fuck. Ale tak oni byli RTSky na PSK a na Xboxu. Byť máš nějaký ten přímo i, jak se ne, kurňa. Ta známá franšíza, kurňa. Myslíš Halo Wars? Halo Wars, no. Jo, Halo je... máš nějakou tu strategii, no. Halo Wars. Jo, oni jsou jako strategie, ale není to moc populární, protože, že jo. Tak jako ale dá se udělat... No. Strategie jako na tom, no. Kontroleru je taková, ano, jakože. Ano. Ale co jsem chtěl říct je to, že ty můžeš, myslím, že k Xboxu, tím novým, připojit jako kdyby ovladač. A, o, promiň, ne ovladač, klávesnicu. A normálně hrát jako. No. Ne, já jsem, když už tak PSK, no. Já jenom říkám jako možnosti. High Armory albo Spas Sky Tower. Čo je High Armory? Decrease cost, siege, engineer, act keeps with all weapon and plant already in the play. Ty vole, to nedáme tohle.
Jste jedno zničili už, ne? Právě tam, no. Tam mu zničil Nexus, no, tak jako... Já nemůžu postavit znova, nebo co? Myslím, že jo. Jo, ale to je ten Landmark, to byl ten úplně první Nexus. A jo, takhle, jo, že ty musíš zničit tohle. Jo, já už chápu, jak to funguje, jo. Stahuju to, mají tady strašně velkou armádu. Hej, já tady nemám branidla, vole, prostě, vole. Daj mi počkej, moji Wormonkově tuto healuju. Víš co, udělám tohle, seru na to. Nevím, čo je Saint Blessing, boh ví, toto nepoznám. Poslat požehnání, Saint Blessing, vole. Ja, jasné. Kámo, what? Nie, Saint Blessing, jako svetý, Saint Blessing by 10 seconds. Saint. Saint, jako Saint Louis, Saint. No, já vím, jakože svatý, jo. Ale čo to znamená? Sveté požehnání. Není požehnání, je jako požehnání. Svete požehnání. Ale víš co, uděláme to jednoduše, já půjdu nahoru. Nevím, nepoznám to takto. Palem typkové produkční budove. Jo. Spekujeme, báckujeme. No já se přemístil, nebudu bojovat po to hradbama, vole, já nejsou debil. Prej beranidla stavíš jako pešákama, jako na bojišti přímo, že to není jako budově. A který to umí, vole, ty pešáci? Neodušení. Přepokládám mene... Anticlavelis. High arm slow movement. Veškerá no. Arma je asi u mě, protože tady toho mají fakt strašně hodně. Na tvojej no, straně. Čau. Čau. Ano. Všechny jednotky. Ale je musíš vyskoumat, aby to uměli, ha. Ale já je chci obejít, já chci obejít ty hradby a prostě zautočit někde jinde, vole. Spýtajte se, jak je tam channel, či jsou dobré ty horse jednotky za Rusy, lebo jsem vyupgradoval na plně. Ak je tam channel. Je tam. Tak co, channel, on já jsem začal... On tě slyší, aj, vole. Já vím, začal jsem robit jednotky. Kavalériu. Doufám, že to není píčovina, lebo mají jemně, jak je to. Jsou dobrý. Píše. Dobré. Ale iba, čisto kavaléria. Mám Wormonkou. Prostě. Já mám zpomalený chat z nějakého důvodu. Jo. Nevím, si jsme jsou dobrý a mě se zobrazoval se až po 10 vteřinách. Aha. Ty vole, kde jsou ty sloni, vole? Tam bojuje, to, kto je? Já nevím, kebyže to mena ukazuje do prčíc, bo máme každý jinou farbu, to se mi nepáčí takto. No, taky si říkám, že to jako by bylo strašné. Možná se dál někde nastavíš, co? Protože jako, jak máš spolu se s někým domluvit, když jdeš ve třech. No. Při jako dobrá blbost. Nebude tam nějaký přepínátko u mapy? Já si myslím, že bude, ale teďka nechci úplně řešit, když tady bude bojovat se skorýma slonama, který mě dohání, vole. Pošinení Legolasu. Legolanda. Legolanda, no. Nebo nemrtvou armádu. Asi to do toho, vole. To má smysl. Já posílám kavalériu na to. Aaaa! To je mocné, to je OP. To mi říká, že on tě rozebe těma slonama. Já vím, že mě rozebe, ale jak já jsem byl zdrhá, vole. Hej, Lubo, vole, ty tady! Ty! Tady mají jsou sloni, který musí zabít, vole. Relik, já jsem našel relik. Srná relik a zabij slona, vole. Však ale můj Wormonk bere relik. Aha. Nie, slon je nie, dobrý, tam sú kopinici. No to si teďka objevilo, vole. Tak hej. Kurva, vole. Nic, už mi to nejde, už to seru prostě. Už moc. Bo dobrý kopinici proti slonům. Vidíš? Albo urobíme strelcov, ja začnem asi robiť strelcov. Máš je prostě přemasovat. Jo, na menu plus nějaký, máme je přemasovat, jo. Ale protože se to dá nastavit v settings. Výborně, co se hodí? Settings, game, player colors a unique. OK. Čekaj, settings, game. Gay? Okay. Jo, players. unique. Resume. Oh, ty vole, ten jenom barvíček. Proč jsou kurva zelený? To je jedno.
Já nechci být zelený. Ale 100% lepší teď. No to okay. Bude aspoň. A co jsi to vravil? Settings, game, player, colors a unique. Hej. Já jsem taky hnusný fialový. Ano. Fuj. To je jaký... Mí dva Simon, fialová je pěkná barva. Tmavá fialová je dobrá, tato je světla, to je taková... Fuj, no fuj. Tak to je fuj, čistý fuj, to! Fuj. Já říkám, že všechny fialové jsou pěkný, ale určitě fialové jsou pěkný. To je taká růžovo do fialova, z růžové... To je magentová. To... Magentová, myslíš? Magentová, no. Magentová linie. Maženatová to byla maženatová linie. Lubo, a kde byla maženatová linie? V Rakousku? Ano, výborně. V Německu byla. 100% v Německu. A myslíš, že to byla důležitá událost? V Evropě? Tak, stavba takéj masivnej konci... No tak to byl to velmi zaujímavý projekt, on se nedokončil. Byla to fialová linie na semi. O čem mluvíte? Snažím se vyprovokovat Luba, aby zase placil nějakou blbost. Je celý, vole. Jo, Češi taky měli maženou tohle, ne? Českou, nedostavenou. Jo. Škoda, no. Hej, tohle musíme dát, vole, to mi neříkej, že to nedáme, vole. Aha, Prajovi tam jsou všechny, hele, Prajovi jsou všechny armády, vole, tak pojdem, ne? Se už tam mám nějaký síč jednotky, vole, tak snad to půjde. Počkej, já bych se musel najít zlato tu. Prajo, choď od toho zlata. Prajo, choď od toho zlata dolů. Abo já půjdem níže. Ty vole. Prý ruský střelci one-shoty oslony. What? Hey, robím. Trrr. A prý jsou drahý. To, strelci či slony? Tak sloní stojí liter, říkalo, že... Dobré, já už to začal robiť, tak... Troší střelce nějak chcí. Dobré, už jich robím. Lubo, jdem. Počkaj, ještě nevím, či mám komplet. Vojska prý. Mě tam jde... What? Jo. A už tam mám aj obléhací s raidy, takže snad to dáme, vole. Já mám dvou vormonkov, čiže já se vyhýlujem. Oboje jsou drahé stealthy, co? Střelci, jestli oni, že jsou drazí. Jo. Robím už dost střelců, jsem začal. 9 a 9, 18 střelců robím, páni. Držte mi palce, raz se to spraví. Nemám baťoch, ty vole. Baťoch. 16, páni, musíme to ukončit hned teraz. Však ty vole, co dobu to říkáme, že musím ukončit a ty sám vole, nevím. Fapuješ, fightbot. Fap. Děláš fapping profesionálně? Hoši, on má furt u mě ty slony, tak to pušněte. Já už jdu, vole. Však jdeme, pomalý, ale. Futa sloni, co? Futa sloni. Dobré. Ty děla sustry hlavně na ty kásly. Či čo to je? Futa sloni, ty vole, jebe ti. Tak jsem furt slony. Dobře, futa slonice. Pičo. Nezničíme mu ten Nexus? Kámo, zničím mu klidně Nexus, jedu po ekonomice, aby se neobnovil už. Ode, já jsem to... Prej, víte proč ho si ti nic neznamenají? Protože nebojovali se slony. Presně tak. Presně. Nerozumím, kdo napísal tento úhadu. Já si ještě řeknu, že jsme měli v uploada. Co to? Měli jsme v uploada. Hej? No teď to máte čistý, běžte. Však mě likvidem, nebo. Proč má asi Plzeň ve znaku Velblouda? Je Plzeň, má ve znaku Velblouda, to nevím. Má no. To jsem nevěděl, prvýkrát počujem takovou informaci. Informinč? What? Stěhuj. Co za nás volá? Veľa, jednotiek. Vidím. Zniž mu market. Market and placement. Ty vole. More. Netka po těch. Po husických válkách. Hmm. Vytradovali Veiblouda?
Ty vole, těch longbow menů, to musíme pušnout, ani možný, vole. Ale to je to, že on tam má těch pike menů vpředu. Hej, ne, staní to ven, pojď ven. Já tam mám ty katy, vole, na ně. To je proti pěchotě, primárně. Ale jako, aha. Já jsem tím katom. Pozdě, už nemám bojovat, protože mi tam klíčoval, vole, takže já jdu. Tak nic, co jsme posrali. A ten vlog opatřil si tomu původně. Hej, on s těma slonama jde na mě, potřebuju pomoc. Jo, už jdu. Robím střelců a posílám jich k těbe. Bude se jistou sekírkou, vole, what the fuck. A za ním disblí. Jakože what? Dobre, to už stiahujem k tebe všetko. Hej, mi připadá, že prostě nemám zlato a nemám nic, vole, jsou chudé jak kostelní myš, vole, a už mi to nebaví. Zrovna kostelní myši musí být bohatí. Ale oni to aj na diesel posielajú všetko, chlapi, neviem. Jo. To ne, u diesla to ne, ne. Hej, pušnem to přes právě, normálně, já se tady udefuju nějak. Hej. Budu muset, vole, jinak to nevyhrajem v životě. Máte 10 minut. No. Jo. More, a čo robí jinak ty relik? Nik, nevím. Ty vole, generuje ti to goldy, vole. Aha, generuje. 200 goldů za minutu. Kam to mám hodit, ty jednotky? Nevím, někam ke mně. Aha, super. Já jsem jako čekal, že půjdem, tak mávni a půjdu s tebou a u mě se asi udělá death point. No. A musím i přes tebe to normálně pušnout, už mě to nebaví. Ne? Jakože enormně mě to nebaví už. Protože děláme furt to stejně, každou hru to stejně. Jo. No, počkej, já můžu dozad. A ty sloni tě vyjebou, ale. No to mě vyjebou, prajo? Pohni, vole. Píčo, těch je jak nasráno. Prajo? Vole. Okej, moje armáda právě si zjebla nezapálení jednoho slona, vole. Tak jako nabil si asi z 15, vole, kokotama do 15 slonů, no, tak jako vyber si. Tak si vyberu 15 kokotů, vole. Já už posílám tam armádu strelcov, 20. Nevím, že ako jenom, dlouho. Halo. Jenom, halo, víš, tak to jich má aj viac. Toho byl aj viac, ale... Myslím, že jsme prohrali. To je docela GG, no. Není to GG. Se podívej, co tam má u Diesla. Já vím. Jakože ty sloní, vole, a to ne. Jako já taky už... ti ho řeknu, on má tolik slonů, kolik vy máte jezdců, takže jako GG. Prostě jsou lepší, jako. Ne, to tak. Drž to právě, iba to drž. Já ti posílám už pomoc, no ale... Ty vole, on jde. Ale už to asi vzdám, borci, tohle, nevím. Bo on už má těž strelcov. Aké buzny. Myslím, že GG. GG. Tak jo, jivujem. Dobrá, zahraj to, dobře. No jo, já si nic dělat. Ani, děkujem, já musím dreť. Hej, však ty běž. A já ukončím stream a jak lídek chvilku. Majte se ľudia v chatě a channelo, ty nás musíš naučit to hrať. Hej. Já si nic dělat, no. Preže klídek chvilku, že teď co jdou klídek. Já vím. Defeat Victory. Ty vole, no ale právě, no.